Ahoj a vítám vás u mého nového videa na kanále Iván Jarmastajan. Tak už jsme tady, Tour de Feminine. About this climbing, is it hard or is it bad? Yeah. Tell me the truth. It's a heavy course, yeah. Because it's always up and down, up and down. Yeah. You can not really recover. Yeah. And it's always like full hot. Mm-hmm. Race started very fast, and I think it's good for you. Yeah. It's good for me because I like climbs. Okay. And, cool. Today was my day. Okay. Luckily. Well done. And I could go and break away with some girls. Yeah. And I sprint second, and in the end, I have a leader crash. Oh, nice. Congrats. Thank Congrats you. Again. Jak se vám to jelo dneska? No, tak dneska to byla hodně těžká etapa. No, můj šalek kávy to rozhodně nebyl teda. Já mám radši asi rovinu nebo nějaký tálejší a delší kopce, takže okay. By bylo to pořád nahoru a dolů. Člověk se nemohl vůbec odpočinout. Hezky. Jelo se pořád. Byl to zážitek závodit takhle s Ale holkama. Moc krásný trať. Jak se ti jevil ten dnešní závod? Mně to přišlo hodně kopcovitý, já si nemůžu pomoct. Ani ne, já jsem zažila i horší kopce. Já jsem 10 km po startu spadla, pak jsem to 30 km dojížděla. Jenom naražený loket, nic není. Já jsem spadla na další holku, co byla přede mnou, jak jsem spadla do měkkýho. A je to tak, takže se bude skutovat na páse. Chci zeptat, jak to dneska vidíš jako ten závod? Tak myslím si, že dneska to bude o něco lehčí než včera. Ještě jedna taková malá otázečka. Po kolikátý to vlastně jedeš? Feminine už startuje vlastně po třetí a... tady speciálního hosta, Sinču Davíčkovou, která je vlastně i ředitelka tohoto závodu. A tak mi řekni něco k tomuhle závodu, k tomu dnešnímu průběhu, jak se ti to líbilo? Tak ty víš, že tohleto je vlastně etapa, která kopíruje Tour de Zeleňák, který už pořádáme 8 let. Kooperace s jednotlivými katastry, městy, vesnicemi, se starosty, místo starosty je perfektní. Kromě nějaký poslední kolize tady pár metrech před cílem, to dopadlo velice dobře, já to hodnotím skvěle.